tělocvik cvičit tělem, no. Tělo jako samo o sobě, tělo cvičíš tělem a cvičíš vlastním tělem. To by podle mě jako mohlo být tělocvik. Kaloka Gatia spojuje tělesnou výchovu, duchovní a hudební. Takže se to snaží o nějakou harmonii těchto tří složek u člověka. No, tak jako z těch scénáristů, kteří by nějak milovali tělocvik nebo měli v něm zálibu, tak myslím, že jich není tolik, jak by jich být mohlo nebo mělo. Většina z nás jsou takový ti kavárenčtí povaleči. Tak už tím, že si prostě lebedí v tom psaní a je to takové, že nemusíš nikam jít a prožiješ celý život. Že si ten svět vytváříš a nemusíš se kvůli něčemu hýbat. Takový lenochod. Tak asi tak se dotkne scenárista země. Jak jsme na tom střihači se svým tělem, no tak musíme pořád sedět, takže je to takový jako, myslím, že to nebude dobrý, no, třeba po pár letech. No tak vzhledem k tomu, že posluchač CASu musí být připravený úplně na všechno, tak samozřejmě taky potřebuje být dobře fyzicky připravený, aby všechno, co ho potká, každá výzva, skončila v jeho prospěch. A je to důležitý prostě, jako, že člověk, jako, když sportuje, tak nestárne třeba. Tak jakoby, kdybych nesportoval a byl v mém věku, tak zřejmě budu jakoby, vypadat už jako stařík. Kolik je? 32. I guess they're here to stay. Jako obecně nemám velký vztah jako k materiálním věcem. Já nejsem moc velký materialista, mě je většinou hodně jako jedno, když se něco pokazí. A tak mám pocit, že to je trošku i s tím mým tělem, no. Je trochu pokažený takový teďka. No. Takhle jsem na tom s pružností, ty vole, bolí mě hrozně, ty vole, stehna ze zadu. Já musím říct, že od té doby, co jsem na FAMu, tak mám strašně bolavý a zničený záda. Protože mě nutí neustále být s kamerou, se kterou se hrbím, nebo je to jednostranná zátěž na pravý rameno, anebo to střihám ve střižně, což je taky nevyvážená zátěž na záda. A mám pod pravou lopatkou vypracovaný sval víc než pod levou od držení myši. A kvůli tomu musím chodit na rehabilitace. Jako opravdu choďte na tělocvik, protože jinak to s váma bude špatný. A nevydržíte to tady tenhle jako filmařský život. Waiting, jsem říkal, že jsem hypermobilní. Až úplně k zemi. Nejsem spokojená se svojí postavou nebo díky dokumentu a tomu, jak se učíme a jak vlastně chodíme do školy od rána do večera, tak se stravuji ve fast foodech a v různých rychlých občerstveních a vlastně mi to likviduje postavu, tak teď jsem nucená radikálně změnit stravu a vypustit svou oblíbenou Coca-Colu a začít i trochu cvičit. Takže na příští rok bych ráda si nadala nějaký tělocvik a teďka to musím srazit stravou. Takže tělo je důležité pro člověka, nebo tím přijímá potravu, rozmnožuje se a dělá jakékoliv jiné věci, které mu činí potěšení. Proto bychom měli svoje tělo udržovat ve správné kondici. A když ho ve správné kondici nebudeme mít, budeme trpět, budeme nešťastní a nebudeme si moc radosti života užít tak, jak bychom si je užili. A když umřeme, tělo nebude a zůstane jenom duch. A pokud duch v životě nezažije radosti fyzické, tak myslím, že potom strádá. Potřebuje fotograf tělocvik? No, potřebuje mít silný ruce, když tahá kardan. Na to potřebuje tělocvik. Jo, já mám ráda pohyb. Myslím si, že je to potřeba. No tak, já nevím, jestli to na nich vidět, no.
Snad dobrý, no. Já myslím, že to je důležitý tělocvik, no. Když sedějí takhle ve škole, nebo já nevím. No, moh, no, ale moc necvičím, teda bych pravdu řekl. Asi by to mělo být, no, ale já zase jako nevím, jestli to je potřeba na téhle škole. Tělocvik. Řeknu nevím, ale řekl bych rád i ano, rozhodně. Tělocvik ano. Ano. Jo. Určitě ano. No já si myslím, že jo, no. Asi tak. Víc to asi nepůjde.